Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapii Biomak můžeme v rámci doplňkové léčby použít u celé řady závažných problémů v oblasti trávicího traktu, jako jsou například potíže s pálením žáhy, chronická vředová choroba žaludku, 12 a ukronové nemoci. Pálení žáhy neboli pyróza vzniká v důsledku gastroezofageálního refluxu, to znamená refluxní choroby jícnu. Kyselý žaludeční obsah vniká volně do spodní části jícnu a dráždí sliznice. Pokud je dráždění sliznic jícnu kyselinami dlouhodobé, může dojít k vážnému poškození až po vznik zhoubného bujení. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomak má výhodu v tom, že tlumí spastické bolesti, působí spazmolyticky a tím pádem výrazně působí v prevenci poškození sliznic jícnu a zároveň urychluje regeneraci těchto sliznic. U kronové nemoci můžeme magnetoterapii využít v klidovém období mimo akutní exacerbace nemoci. Kronová nemoc je zánětlivé onemocnění, které postihuje trávicí trakt v různých částech od jícnu až po konečník a má výraznou tendenci recidivovat. Jako vyvolávající příčiny bývají označovány traumata, infekce, alergie, imunitní reakce, hormonální poruchy, neurogenní, psychogenní faktory a taky dědičná dispozice. Mohou se zde pozitivně uplatnit protizánětlivé a imunostimulační účinky nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie a stimulace hojivých procesů. Chronická vředová choroba žaludku a 12 je charakterizována výskytem jednoho nebo více vředů ve stěně žaludku nebo duodena a opakujícími se relapsy v průběhu mnoha let. Za hlavní etiologické agens je považována infekce Helicobacter pylori, nadměrná spotřeba nesteroidních protizánětlivých léků, nerovnováha mezi protektivními a agresivními faktory, které působí na sliznice. Léčba je komplexní. Eliminují se infekce, farmakoterapie, která slouží k minimalizaci agresivních faktorů a k podpoře faktorů protektivních ochranných. K protektivním faktorům patří i dobrá regenerační schopnost sliznice a k agresivním faktorům patří například ischemie stěny trávicího traktu. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomak svým účinkem výrazně posiluje faktory protektivní, vazodilataci, protizánětlivé působení, zlepšení výživy sliznic a urychlení jejího hojení a eliminuje tak rizikovost ischemie stěny trávicího traktu. Neaplikujeme pouze při akutním krvácení z vředu.